Ježíše Krista, aby si měl věčný život. A to je ta dobrá zpráva. Lidi, Bůh tě tak miluje. Já nebo Bůh věřím, že ti tak říká, neboť Bůh tak miloval svět, že dal svou jedinou syna. Aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Možná říká, co má pro to udělat, jak si Ježíši. Já si tě Ježíši, já to potřebuji Ježíši. Stačí jenom, když vyznáš svoje hříchy a řekneš Ježíši, odpust mi všechny mé hříchy, očisti mě svou svatou krví a řekni Ježíši, vstup do mého života. Ten se mi pár na spasitele. Když se to uděláš, vstupuj do tvého života. Je úplně jedno, v jakém si postavení dnes. Bůh nedělá rozdílu, ať už jsi žák v základní školy, ať už chodíš do mateřské školy, ať už jsi jakýmkoliv úředník. Já jsem taky byla dnešní úředník, než jsem se stala pastorem protestantské církve. Bůh tě volá právě teď, aby si vydal můj život a řekl Ježíši, odpusť mi všechny mé hříchy, vstup do mého života, stať se mým pánem a spasitelem.
Náboženství tě nezachrání, možná chodíš do kostela, ale jsi daleko od Boha. Jak říká Boží slovo, že všichni zvěšili a jsou daleko od Boží slávy. Toto nemůžeš ovlivnit. Je potřeba, aby někdo zaplatil cenu. A ta cena už byla zaplacená. Ježíš Kristus zaplatil za tebe svůj vlastní život. Proto neváhej a přijď k Ježíši, řekni Ježíši, já ti otvírám své srdce. Vstup do mého srdce, jsem celý Pánem a Spasitelem. Odpust mi všechny mé hříchy. Když se to uděláš, tak vstoupím do tvého života. Věř mi, já to udělala před 20 lety. Já jsem nevěřila v Boha. Ale i přesto všechno, že jsem nevěřila a zemřela jsem tedy na 20 letech jako mladá žena na zápal plíc. Přesto všechno Ježíš Kristus jsem je dal poznat. A dneska vím, že Ježíš žije, že velký světlo a že to mě nebojte, já to zachráním. A já jsem řekla, Ježíši, jestli mě zachráníš, já budu říkat, že jsi živý. Vím, že jsem živá a zdravá a každý 20 let Ježíši Kristus je opravdu žije. A můj život se změnil, až jsem řekla Ježíši, vstup do mého života, staň si mý pánem a spasitelem. Nejdřív jsem chodila do kostela, ale já jsem tam neprožívala Boží přítomnost. Ale pak, až jsem řekla Ježíši, vstup do mého života, potkala jsem jednoho muže a on mě říkal, paní, nestačí, když věříte, je potřeba, aby se přijala Ježíše Krista jako svého pána a spasitele. Já říkám, co to znamená, on říká, stačí, když mu řeknete, vstup do mého srdce, staň se mým pánem a spasitelem, odpusť mi všechny mé hříchy. A co to se to dělá? Přišel obrovský pokoj do mého nitra a můj život se změnil. Najednou Bible se stala pro mě reálnou knihou. A dneska, po 20 letech, je to vlastně protestantské příklady, že Ježíš Kristus opravdu žije. Jak změnil můj život, tak mění miliony a miliony životů lidí na celém světě. Proto neváhej přijít Ježíši, dokud je čas. Věř mi, že koronavirus je teprve začátek. To je začátek rodní bolesti, jak říká Boží slovo. Ale je tady někdo, který ti může z toho pomoct. A to je Ježíš. A proto jsem přišla, abyste se mohli rozhodnout pro něj. Aby se nemuseli procházet těžkýma věcma. Toto všechno už bylo napsáno v této knize knih. Stačí, když se na to podíváš a začneš a zjistí, že se nacházíme v posledních časech. A já toužím potom, abyste nemuseli procházet těžkýma věcma, abyste znali pravdu. Proto tu pravdu káži, jako Jan Hus a další, ať už to byl Jan Apoštol Komenský, ať už to byli vaši bratři a další, kteří kázali o Ježíši Kristu, abyste znali pravdu a mohli se pro ně rozhodnout. A proto tu chci na závěr vyzvat, abyste se to modlila, modlitbu, aby Ježíš Kristus mohl vstoupit do tvého života, aby mohl smít nový život. Stačí ti řekneš Ježíši, odpusť mi všechny mé hříchy, odpusť si mě svou svatou krví, vstup do mého života, staň se mým pánem a spasitelem, naplně svým svatým duchem, uzdrav můj duši, ducha i tělo. Pokud to uděláš, buď vstoupit do tvého života a tvůj život nezůstane stejný. Ať už jste děti, ať už jste mladí lidé, ať už jste starší jako já, věřte, že každý z nás potřebuje Ježíše. Ježíš sám říkal modrém obětem, protože je jejich království nebeské. Proto tu jste Ježíši, ať už jsi mladý, ať už jsi vyrůstající, dospělující, ať už jsi dospělý, neboj se. Haleluja. Takže na závěr chci ti říct, že Ježíš tě miluje. Pokud máš zájem, přijde, bude mluvit do spasení. Může si ještě jednou pomodlit sám, tam bude si, nebo se může zeptat. Haleluja. Čiň pokání, neboť se přiblížilo království nebeské. Mějte se hezky, Bůh vám žehnej, krásný zbytek. Dne, rozhledanou.